Dobrý den, jmenuji se Miroslav Pokorný a jsem ředitel školy Ekonom. Je to tady ta hezká malá škola za mnou. Dovolte, abych vám představil také svoji zástupkyni, inženýrku Janu Markovou, která je moje zástupkyně pro vysokou školu. Dobrý den. Jsme velice rádi, že máte zájem o studium na naší škole. Nyní vám chceme sdělit pár důležitých informací, abyste si udělali jasný obraz o studiu právě v Litoměřicích. Škola Ekonom již dlouhodobě spolupracuje s Českou zemědělskou univerzitou provozně ekonomickou fakultou v Praze a v rámci konzultačního střediska pořádá jak bakalářské, tak magisterské studium, které je samozřejmě akreditováno Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Výsledný titul tedy získáváte právě od České zemědělské univerzity v Praze. Jak je to vlastně s výukou v Litoměřicích? Výuka probíhá vždy v sobotu a v neděli, to znamená o víkendech, a přednášky v sobotu začínají v 9 hodin a končí v 16 hodin 15 minut. V neděli se už tolik nevyspíte, budete muset stávat ráno na 8 a skončíte ale předpolednem, to znamená v 11 hodin 15 minut. Celý víkend je probírán pouze jeden předmět a po následujících 5 týdnech již budete vykonávat zkoušku. To znamená, není zde klasické zkouškové období, jako je to běžné tedy v denním studiu. Jistě vás zajímá otázka, z čeho se budete učit, kde vezmete výukové materiály. Česká zemědělská univerzita pro vás připravila takzvaný systém Moodle, ve kterém naleznete spoustu důležitých informací, jako jsou přednášky, skripta v elektronické podobě a další různé informace. Dále my jako škola Ekonom pro vás připravíme systém e-šprtej, kde naleznete také spousty důležitých informací ke studiu. Naše škola je plně multimediálně vybavená, to znamená, všichni můžete si přinést svoje vlastní iPady, tablety, případně samozřejmě notebooky. Dostanete heslo a můžete během tedy výuky i během přednášky pracovat online. Samozřejmě není problém si přednášku i stáhnout ze systému Šprtej. Nyní už víte, jak funguje výuka v konzultačním středisku v Litoměřicích. Ale jak se přihlásit ke studiu a jaké jsou podmínky pro přijetí? Podmínkou pro přijetí je mít ukončené potřebné vzdělání pro daný stupeň studia. Čili pro přijetí do bakalářského stupně studia je nutné mít maturitní vysvědčení a pro přijetí do magisterského stupně studia je nutné mít minimálně bakalářský titul. Další podmínkou je včasné podání přihlášky ke studiu. Vzhledem k tomu, že přijímací zkoušky se nekonají, tak jsme v přijímání studentů omezeni pouze kapacitou výukových prostor. Jak se tedy lidově říká, kdo dřív přijde, ten dřív mele. A jako poslední podmínka je včasné uhrazení poplatku za studium. U bakalářského studia platíte 3x 15 800 v prvním roce a půl a v případě magisterského studia platíte 2x 16 800 korun v prvním roce studia. Obě druhé poloviny studia jsou zcela zdarma. Často se ptáte, zda je možné přijmout na magisterský stupeň studenta z jiné školy. Tady vás velmi potěším, protože je to možné a provozně ekonomická fakulta to umožňuje všem studentům, kteří chtějí studovat obor veřejná správa a regionální rozvoj. K bakalářskému studiu se také můžete přihlásit z jakékoliv střední školy. Stačí mít jen úspěšně zvládnutou maturitní zkoušku. Kdo se tedy můžete přihlásit k bakalářskému nebo magisterskému studiu, už určitě všichni víte. A teď vám povíme, jak na to. Přihlášky na bakalářské i magisterské studium se podávají pouze elektronickou formou. Šetří to čas i peníze. Na webových stránkách provozně ekonomické fakulty www.pf.czu.cz v sekci pro uchazeče o studium zvolíte pátou odrážku elektronická přihláška ke studiu. Po rozkliknutí jste přesměrováni do univerzitního informačního systému. Zde již dle pokynů podáváte přihlášku, vyplňujete druh studia, který chcete studovat a informace o vaší osobě. V případě, že si nebudete vědět rady,
tak vám ráda zašlu přehledný návod na podání přihlášky, stačí mi jen kontaktovat. Přihláška vám vygeneruje přístupové údaje do systému e-přihlášek, kde můžete sledovat průběh přijímání. Systém vám také potvrdí, že jste přihlášku podali správně a budete zde mít informaci k zaplacení administrativního poplatku za podání přihlášky. Ten prosím do stanoveného data uhraďte. Doklad o úhradě nemusíte nikam posílat, ale pro jistotu si ho schovejte, kdyby systém nespároval platbu s vaší přihláškou. V tomto případě bude nutné tento doklad doložit. Přihlášku již máte podanou. Co tady bude následovat? Nyní sledujete váš e-mail, jehož adresu jste zadávali do elektronické přihlášky. Na tento mail vám přijdou další informace ze studijního oddělení z fakulty. Budete zde mít heslo pro přihlášení do všech školních systémů, do Moodle, do univerzitního informačního systému a do systému Student. Tyto systémy vás budou provázet po celou dobu studia v konzultačním středisku. Vaše první setkání se školou proběhne na imatrikulaci, která se koná v aule České zemědělské univerzity v Praze. Letošní setkání nových studentů školy proběhne 16.9.2015. V rámci tohoto setkání dostanete index a první zápočet z úvodu do studia. Nemusíte se obávat, není zapotřebí nic studovat, tento zápočet je udělován za účast. V případě, že již teď víte, že se na tuto akci nemůžete dostavit, tak nevěžte hlavu. Vše s vámi vyřešíme individuálně a kontaktujte nás telefonicky. Nyní již víte, co se bude dít až k zápisu do studia. Ovšem ještě nevíte, kdy vám začne studium jako takové. První přednáška proběhne jak pro magisterské, tak i pro bakalářské studium 10.10.2015 od 9 hodin v prostorách Gotického hradu v Litoměřicích. V první části přednášky vám přijdeme sdělit další důležité informace, které budete potřebovat při studiu v Litoměřicích. Termíny dalších přednášek budou zveřejněny na stránkách školy Ekonom www.školaekonom.cz a to do konce srpna 2015. Teď již máte všechny informace potřebné pro to, abyste mohli zahájit studium na naší škole. Pokud máte jakékoliv dotazy, nezaváhejte a zavolejte. Buď případně na můj telefon 602 43 53 29 nebo pište na můj mail m.pokorný@skolaekonom.cz. A nebo můžete kontaktovat mě na e-mailu školaekonom@skolaekonom.cz a nebo na telefonním čísle 734 752 003. Těšíme se na vás. A na setkání u nás ve škole.